Strana 25, cvičení 2, přečteme si zadání. Převeďte, pomoci vám může osa, na které jsou zakresleny jednotky. My si tu osu otevřeme a s její pomocí budeme převádět jednotky objemu. Úloha A. 42,8 hektolitru rovná se, kolik je to litrů. Tak se podíváme na tu osu hektolitry, budeme převádět na litry. Litry jsou menší jednotka, je jich 100 více, takže 1 hektolitr rovná se 100 litrů. Takže když jich je 100 krát více, budeme násobit a když násobíme, tak posunujeme desetinou čárku a když je to 100x o dvě desetiná místa doprava. Takže to máme... 4200 jedno druhé místo. 4280. Jdeme dál. 420 centilitrů převádíme na litry. Tak centilitry jsou tady. Převádíme na litry tak to máme desetkrát, stokrát, ale stokrát větší jednotka. Čili když jsou to větší jednotky, bude jich méně, takže musíme dělit, když méně, dělit s tém. Dělíme tak, že posunujeme desetinou čárkou doleva. Jeden, 2. a protože tam jsou dvě nuly, tak o dvě desetiná místa. Čtyři celé dvě desetiny litrů trošku promažeme, abychom mohli převádět další příklady. 5,3 desetiny decilitru jsem tady, převádím na centilitry. Takže centilitry jsou menší jednotka, desetkrát menší jednotka, takže jich bude více a bude jich desetkrát více, takže o jedno desetinné místo. 53 centilitrů. 58,7 desetin mililitrů a převádím sem na centilitry. Je to větší jednotka, bude jich méně. Desetkrát větší jednotka, takže děleno deseti. Tak jedno desetinné místo 5,87 centilitrů. Tak, druhý sloupeček, už dám víc příležitosti vám. Takže 5200 ml převádíme až na litry. Takže větší jednotka, tisíckrát větší jednotka, bude jich tisíckrát méně. A vy už víte, že to je. 5,2 desetiny litru. Litry převádíme na hektolitry. Tak, takhle. Pozor, hektolitry jsou větší jednotka, stokrát větší jednotka, čili jich bude stokrát méně, dvě desetiná místa a teďka kam? Ano, dělili s testem. Hektolitry na litry, obráceně, takže těch bude 100 krát více. 3454. A ještě mililitry na centilitry. Tak, centilitry jsou větší jednotka, bude jich 10 krát méně. Takže dělíme šest celých 6 setin centilitru. Tak tohleto je úloha A a B. No a já posunu tu tabulku a vy úlohu C a D vypočítáte samostatně, a potom po přerušení videa si porovnáme řešení. Tak, můžeme, tak jdeme na to. 10,2 desetiny hektolitru na litry, 100x, takže to je 1020 litrů, 320 ml tady na decilitry, 3,2, 2 decilitry, 1,5 desetin decilitru na litry, takže to bude 0,15 litru, 2,63 litru, jsem tady na decilitry, takže jich bude méně 2, jo, decilitru bude více, 2,26,3 desetiny decilitru, hektolitry na litry, tak to už tady bylo, to násobíme kolika stem, takže 160 litry na decilitry, takže 8,6 litry na mililitry, tak pozor, těch je tisíckrát víc, 1, 2, 3, 50, 50 mililitrů a centilitry na decilitry, takže to bude, no ještě sem 0,105 tisícin decilitru. Tabulku Uklidíme, podíváme se na řešení, projdeme to všechno, kontrolujte i vy a já jsem si to porovnal. Nelíším se tak, že jsme si procvičili pomocí té převodové tabulky převody jednotek objemu.